Vážení uživatelé, slíbil jsem, že ke svému článku na mém blogu s názvem Trest smrti vlosuji 3 výherce, kteří dostanou velmi hodnotné výhry, kterými původně byly 3 lízátka, ovšem ty jsem jaksi v práci snědl, takže i ceny jsem tedy musel krapánek změnit. První cenou je tedy 5 bonbonů v hodnotě 27 korun, druhou cenou je 5 bonbonů za 20 korun a poslední cenou tedy to zmiňované lízátko Chupa Chups, ale jen za 10 korun. Slib tedy plním, ovšem trochu netradiční pro mne formou, a to videem. Jednak protože to chce změnu a za druhé, aby mi to všichni věřili, že opravdu jako někoho vylosuji. Nejsem tu ovšem sám, dovolil jsem si oslovit k tomu tak slavnostnímu dni 2 mé kamarády. Jedním z nich je tučňák Linux Gentoo, který bude dohlížet na to, aby losování proběhlo in lege artis. A druhým je tučňák Linux Debian, který bude losovat přímo, avšak výherce si přečtu sám. Takže dovolte mi, abych zde uvítal teda tučňáka Gentoo a tučňáka Debian. Myslím si, že mohu přejít k samotnému losování. Tak, ty budeš koukat. Ovšem, než k němu přejdu, musím něco málo říct k pravidlům. Do osudí jsem dal pouze ty odpovědi, a že jich opravdu jako nebylo málo. Jejichž pisatel vyplnil pole mail, abych se s ním mohl pro případ nějaké výhry spojit. Ten, kdo odpovídal vícekrát, je počítán pouze jednou a svoji maličkost jsem jaksi z osudí teda vyhodil, protože přece sám sobě se nebudu kupovat nějakou cenu, že to bych musel být teda magor. Takže tedy k losování. Budu losovat 3. Jo. První teda dostane ten pitlík za 27 kaček, druhý je za 20 kaček a ten třetí jenom lízátko za 10 kaček. Jo? Takže tady za mne bude losovat Debian a já to budu číst, jako co jste tam uváděli za nějaký texty. Takže jakože to probíhá jeden artis, jo. Tak máme prvního výherce. Tak co jsem to nějak domyslel. No a prvním výhercem je tišnámý Nosy. Takže gratuluju. Takže muž 19 let, jednoznačně pro. A se zločinci bojí. Slušní lidé mohou být v klidu a hlasovali by pro. No, tak velký omyl soudu nevěřím. Když už by šlo o trest smrti, tak bych k němu určitě neodsoudil úplné nevinňátko, i kdyby se jednal o omyl. A to, co lze občas vidět ve zprávách, to je mi často líto. Za to trest smrti není. Takže první výhra. No, to jsem zvědavý, teda jestli Nosy mi dá adresu, kam bych mu to poslal. Druhá výhra. Teď umí co. No. Nějaký takový velký. Druhá výhra je Garnero, takže gratuluju ty kluku velká. Takže 25 let, muž proti. A malá okecávka. Jsem proti trestu smrti, neboť smrti často i vysvobozením. Naopak jsem pro zpřísnění trestu, použití doživotí, samotka také práce ve vězení. Vězeň, aby trpěl za to, co udělal, samotka trest. A byl i částečně prospěšný a nikoli jen vyžíral stát práce. Imho, třeba 50 let malé celé bez naděje na propuštění. To by bylo teda fakt jako hustý. Takže Garnero, gratuluju, i ty něco teda dostaneš. No a třetí teda zmiňovaný, nekoukej do toho. On podvádí. Tak, a třetí. Jsem zvědavý, co to bude. Je nějaká liba. Žena 58 let, ano. Protože do životí u nás vlastně není. Odsouzení mají šanci dostat se ven. Pravda, pravda. Takže gratuluju k lízátku. Takže 3 výherce máme. No, doufám, že jsem tedy výherce potěšil. Tebe už teda propustím. Jako prej děkuje za to, že jsme ho sem pozvali. A ještě dnes si budu informovat o výhře. Všem, kteří se zúčastnili, avšak nevyhráli, děkuji za odpovědi. Pomohli jste mi s mojí semestrální prací a vězte, že fakt, že jste nevyhráli nyní, neznamená to, že nevyhrajete nikdy. Takže sledujte můj blog, čus bus a zase někdy. Aloha!